No? No co? Už ses teda rozhodl? Ty ses fakt nezměnil, seš jak malej kluk. Děláš vše do krajnosti a nevíš pak, kdy přestat. Já myslel, že je to tvá silná stránka. Ale ona je to slabost, jak vidím. Psychu probereme, až zjistíme, jak je to s Kartny, jo? Jasně, jasně. Kartny, to je voda na tvůj mlejn. Další pohádka o sedmihlavé sani. Snad to tak bylo zpočátku, teď už ale ne. Jsem víc překvapen, než kdo jiný. Dávám ti své slovo, slibuju, že nikdy ve svém psaní neuvedu fakta tohoto případu. Opravdu mi spad kámen ze srdce. Dobře, čestné slovo. Jdu za vámi, pane Konrade. Zrovna jsem se chtěl sprchovat. No, ovšem, pak prosím, přijdu jinde. A to nemusíte. Proč se neposadíte? Řekněte mi, co vás tak trápí? Jste současná paní Kepfelová. Bylo mi divné, proč, jak se zdá, jste vlastně dvě. No, radši, abyste přestal. Už o mě všechno víte a já se svím, proč jste tady. Najel si vás manžel. Já teda makat dovedu. I když fakt není férový, že mě nakvartíroval do pokoje pro služky. To neměl, máte všechny pod palcem. Nechci být zvědavej, kolik platí? Jste chytrý, velice atraktivní muž. Buďte si však jistý, že si nenechám vyfouknout manželství se Sísím kvůli triku, co na mě šije Mason. To by mě nenapadlo. A kdo je vlastně Mason? Nedělejte hloupého, vím, že je to past. Buď mě chcete svést vy, nebo já svedu vás. Když to teda mám provést, co mi brání to udělat? Gina, vám jen tak nenaletí. Řekl, o co všechno bych přišla, kdyby jo? Mohl bych to brát jako dobrý vtip, jenže nic jsem nehrál, tu ránu do hlavy jsem fakt dostal. Vašeho muže neznám, neviděli jsme se. Dám krk na to, že se podobá těm lumpům, jako jste vy. Haló? Haló, Kartny. Jo. Čau, Perla. Já vím. Musím s tebou znova naléhavě mluvit. V bungalovu, že? Jo, tak platí. Chtěla jsem tam zrovna jet, Perlo. No, vážně? Vím, o co ti jde. Tentokrát jsem připravená. Jo, Viktorie, tady Mason, živej. Doufal jsem, že tě tentokrát zastihnu, ale zase máš zapnutý záznamník. Mám takovou důležitou věc a doufal jsem, že si o ní s tebou promluvím, než odjedeš na to natáčení. Budu rád, když mi zavoláš. Díky. Ahoj. No. Dobrý den, pane Konráde. Předpokládám, že to jste vy, myslel jsem však, že ještě ležíte v pokoji. Vy jste Mason Kepfel? A jak to víte na té fotce, co máte, já nejsem. Viděl jsem. Chápu. Máte kliku nebo scháníte nějaké informace? A vaše jméno jsem slyšel. A několikrát od té doby, co jsem tady. Chápu. Jak se vám líbí pobyt v Kepfelově rezidenci? Je to zde velmi zajímavé a taky příjemné. Zvlášť má setkání s paní Kepfelovou. No, no, možná už nikdy nebudete jako dřív. A to je možné. A co hlava? Měl jste prý otřes mozku? Ano, a je to skoro v pořádku, dík. Zdá se, že za pár dní budu úplně zdravý a pak odejdu. Překvapí mě, pokud se to protáhne. Nerozumím vám. No, až tuhle rodinu poznáte líp, snad se nebudete chtít poflakovat ani těch pár dní.